zápasů. A to skutečně není mnoho. Tady je balón na Kuzmanoviče a tohle je gól! 1-0 pro Baník. Nemanja Kuzmanovič běží slavit směrem k fanoušku ostravského Baníku. Dává první ligový gól v letošní sezóně. Defe takhle odcentroval. No a byl to Čolič, který neuhlídal na svých zádech Srba Kuzmanoviče, který se postaral o úvodní gól tohoto zápasu.